Krásný den všem divákům, kteří právě sledují další díl z naší takové minisérie s astroložkou a numeroložkou Věrou Šourkovou. Ahoj Věru, já tě vítám. Ahoj Adrianko, ráda tě vidím, zdravím všechny. Máme tady podzim a tak bychom se tě rádi zeptali, co nás na podzim čeká a na co bychom si třeba měli dát i pozor. No, bude to zajímavý podzim. V podstatě oficiálně podzim začal 23. září, kdy nastala podzimní rovnodennost. Tu dobu, ten den, vstupuje slunce do vzdušného znamení Vah. A nadcházející část roku je takzvaně temná. Není se ale potřeba bát tohoto slova. Je tím myšleno, že přichází taková introvertnější část roku, že každý z nás by se měl zaměřit, nebo svoji pozornost by měl zaměřit více sám do sebe, do svého nitra. A protože máme slunce ve znamení vah, tak je to období, v němž máme hledat rovnováhu, harmonii a vlastně propojovat svůj život s životy druhých. V této fázi jsou hodně důležité právě naše vazby k druhým a samozřejmě také vztah, který máme sami k sobě. Protože od tohoto vztahu se poté odvíjí kvalita ostatních vztahů našich. Začneme tedy říjnem, přesuneme se do října. Co nás tam čeká, co tam je na nás připraveno? Ještě první polovina října právě pokračuje to téma vah, čili to je to hledání, budování rovnováhy do 23. října. V podstatě ten okamžik poté vstupuje slunce do znamení štíra a začíná úplně jiná fáze. Ještě k začátku října, 10., pardon, 9. října, tady máme úplně v Beranu. Tento úplněk je o tom, abychom vlastně zaměřili pozornost na oblast sebevědomí a sebedůvěry. Je to o vnímání sebe sama, jak jsme schopni právě se prosadit ve světě. Úplněk znamená, že slunce se nachází v opozici na Lunu. Slunce je ve znamení vah a Luna je naproti ve znamení Berana. Čili je to i téma já versus druzí. Čili jak máme nastavené vztahy, jak fungujeme ve společnosti a tento úplněk nám to pomůže tak nějak osvětlit nebo si můžeme uvědomit vlastně, jakým způsobem fungujeme. Jestli panuje rovnováha mezi prosazením sebe sama a mezi tím, kolik prostoru dáváme druhým. Kromě slunce ve znamení vah, té první části října, nám 11. října Merkur, což je planeta komunikace, se přesouvá nebo vstupuje právě také do znamení vah. Čili to téma rovnováhy, harmonie je důležité i v komunikaci mezi lidské na společenské rovině a podobně. Od 2. října se Merkur vydává do přímého chodu, protože v září byl takzvaně retrográdní a 2. října se vydává přímo, čili by měla být usnadněna právě komunikace s druhými, mělo by to jít lidově řečeno snáze a lépe. No a 23. října nastává okamžik, kdy se slunce přesouvá ze znamení vah do znamení štíra. Tady skutečně už je to období takové, dalo by se říct, hluboké transformace. V fázi štíra můžeme využít tomu, abychom nastolili transformaci sebe sama, případně transformaci toho, co potřebujeme změnit.
je to i taková oblast nebo období velmi hlubokých emocí. V tuto dobu se mohou vynořit na povrch vědomí naše zasuté emoce, můžou se vynořit i různé obavy a strachy. A právě to období štíra nám umožňuje, abychom tyto obavy transformovali. Abychom se jich zbavili, případně pochopili, odkud tyto strachy, obavy pramení. Je to trošku náročnější práce, ale je velmi blahodárná, protože pomalu se blížíme ke konci roku, čili pomalu uzavíráme rok předešlý vlastně a chystáme se vstoupit do nového roku. Předtím, než vstoupíme do nového roku, než začneme něco nové, tak potřebujeme uzavřít právě to staré, potřebujeme si tak jako hezky zabilancovat a uvědomit si, co bychom právě potřebovali změnit. Proto, aby ten nadcházející rok byl pro nás pohodový, úspěšný. Tak jinak Mars, to je takový spoluvládce štíra, prochází a ještě dlouhou dobu bude procházet přes znamení blížence, což znamená, že naše energie, aktivita se nejlépe uplatní v blíženecké rovině, což je oblast právě komunikace s druhými, sdělování, přijímání informací. Tady vlastně můžeme napřít co nejvíce energie a z této oblasti potom by mělo přijít něco, co pro nás bude prospěšné, nějaké nové informace, které budou prospěšné pro náš život, informace, které nám pomohou vlastně nastartovat to, co chceme v tom budoucím roce nastartovat. Tak, od 30. října ještě zajímavé bude, že od 30. října Mars vlastně se obrací do zpětného chodu, čili bude retrográdní, čili ta energie se potom zaměří zase opět do nitra. A bude to oblast prozkoumávání toho, jak vlastně máme nastavenou schopnost prosazení sebe sama. Jak máme uchopenou oblast mužské stránky naší povahy, případně jak máme uchopený či pochopený celkově mužský svět. To si myslím, že bude hodně zajímavé. Ještě co se týče října, tak 23. října máme novoluní ve znamení štíra a právě tato oblast nebo toto datum odstartovává tu fázi té transformace. Čili během toho 23. si můžeme zaměřit právě na oblasti, které chceme změnit, které chceme transformovat. Je zajímavé na měsíci říjnu bude to, že 28. října Jupiter, který je aktuálně v Beranu, také se pohybuje retrográdně, čili zpětně, se dostane na chvilku zpět do znamení ryb. Čili tady se nám změní trošičku i energie nebo nálada ve společnosti, jde to opět více do emocí, nejvíce si pomůžeme tím, že se zaměříme právě na svoje emoce, pocity a uvědomíme si to, že jsme vlastně součástí takového širšího celku, že v našem životě nefunguje pouze materiální svět, hmotný svět, ale že tady máme i tu duchovní oblast života. Takže tady pomáhá hodně zaměření se na duchovní vývoj. No a ještě velmi zajímavé na měsíci říjnu bude, že během tohoto měsíce se nám opět vytvoří kvadratura mezi Saturnem a Uranem, což je takové uzavírání fáze, která nám tady nastala minulý rok, v roce 2021. Čili tady se dokončuje něco, co se nastartovalo v tom minulém roce. A když se sejde ve vazbě Saturn a Uran, tak to je vlastně takový tradicionalista versus revolucionář. Je to téma, jak
propojit to, co je vyzkoušené, s tím, co je nové. A hlavně je to také téma osobní svobody ve společnosti. Takže nyní se uzavírá to, co vlastně procházelo skrze celý rok 2021, v podstatě i skrze ten celý rok 2022. Tady bychom si měli jasně uvědomit jako individuality, jak jsme na tom s osobní svobodou, jak dalece jsme schopni vlastně žít svobodně, protože svoboda, proto abychom mohli žít svobodně, musíme v první řadě přijmout zodpovědnost za svůj vlastní život. Odvrátit se od určitých autorit vnějších, které nás vedou, od rodičovských autorit, od lidí, kteří nám říkají, co máme dělat. Uvědomit si, že vlastně jsme to my sami, kteří řídí náš život, kteří ho vytvářejí, také mají právo se rozhodovat, co udělají, případně co neudělají. A je to také o tom, že si přiznáme, že to, co uděláme, tak prostě ty následky těch našich rozhodnutí a činů, za ně si zodpovídáme sami, neseme za ně odpovědnost. Takže to bude velmi zajímavý měsíc, bude to hluboký měsíc, který právě po nás vyžaduje, abychom byli upřímní sami k sobě, abychom byli zcela autentičtí a abychom se nevyhýbali tématům, která nás nějakým způsobem bolí, nebo tématům, kterých se obáváme. Teď je prostě ideální čas se do toho ponořit, do všech obav, strachů, transformovat je. Dokonce jsem někde četla, že ten, kdo má ještě nějakého schovaného kostlivce v rámci seberozvoje, by si to měl raději zpracovat v období vah, než potom přijde milovaný štír a bude mít trošku jako náročnější podmínky. Chtěla by si k tomu něco říct, nějak mě poopravit nebo usměrnit? V podstatě ty váhy jsou de facto takové jemné znamení a snaží se dosáhnout změn postupným vývojem, jsou takové diplomatické. Když nastává období štíra, tak štír, ten už si nebere prostě žádné servítky a ten skutečně jde do té hloubky. Takže občas, pokud máme třeba silné znamení vah, tak se snažíme, aby prostě náš život byl příjemný, aby byl příjemný i pro blízké, ale co třeba potlačujeme, abychom nenarušili tuto příjemnou atmosféru a harmonii, ale to období štíra je o tom, abychom si skutečně uvědomili tu pravou podstatu sebe sama, abychom si uvědomili to, co nám vadí, případně čeho se bojíme. A tady už nelze to schovávat. Nelze to obcházet, už nám to jasně prostě vyplouvá na povrch. Ale o to s nás se s tím pracuje, protože už není jiná možnost. Jak je říjen z pohledu numerologie? Vlastně desítka, jednička, nula, jak se na to nahlíží? V podstatě ta nula zesiluje nebo podporuje to téma jedničky. A jednička, to jsem já, to je právě moje identita, moje autenticita. Je to o tom uvědomit si vlastně, co chci, co nechci, na čem chci pracovat. Je to o tom uvědomit si, zda skutečně mám odvahu pracovat na tom, na čem potřebuji pracovat, případně dělat to, co chci dělat. A je to také takové určité, jak ty předchozí váhy byly takové jako měli snahu o harmonii s druhými, tak ten štír a tudíž i ten desátý měsíc je takový nekompromisní v tom, že je to skutečně o mně, o mé podstatě, o mé přirozenosti a pracuje se právě na tom. Čili pracuje se na vlastním já,
a plánuje se to, co by se mělo dělat, na čem by se mělo pracovat ten příští rok. Pokud nemáš nic k doplnění k říjnu, mohli bychom se postupně přesunout na listopad. Dobrá, takže listopad, tady máme úplněk 8. listopadu, tady je úplněk v píku, čili zase opět slunce veštíruje po pozici na lunu v píku. Bude to poměrně takový jako hodně silný úplněk a tady právě můžeme transformovat oblast našich jistot, oblast financí, materiálních věcí, čili uvědomit si vlastně, jak nám to v téhle oblasti funguje, jestli máme dostatečnou hojnost ve svém životě, případně jestli se obáváme nedostatku, tak na těchto tématech se může pracovat a můžou se právě transformovat. Vtipné je, že během tohoto úplňku je Luna v Bíku v konjunkci s Uranem. Bík je znamení, které právě potřebuje stabilitu, jistotu, no a Uran do toho lidově řečeno hází vidle, čili je to o tom uvědomit si, jestli v této oblasti nejsem až příliš zkostnatělá, jestli jsem schopná opravdu tu hojnost do svého života přijmout, případně jestli se něčeho obávám. Na druhou stranu zase Uran může přinést intuitivní nápady, kdy najednou můžeme přijít na to, čím si můžeme vydělat, přes co ta hojnost může přijít. Takže nové nápady a nová inspirace. Během tohoto úplňku a zhruba 3 dny kolem budou naše emoce poměrně napjaté, protože Uran přináší zesílenou, zvýšenou energii, takže bude dobré vědomně odpočívat, relaxovat, uvolňovat nervový systém, uvolňovat své emoce. Ale může to být velmi jako prospěšný moment v našem životě. Tady je silně právě obsazeno znamení štíra a to během toho úplňku je v napěťové vazbě na Saturn, čili zase mohou vyplavat na povrch určité naše strachy, nějaké komplexy méněcennosti, ale právě to, že se dostanou na povrch vědomí, tak je můžeme zpracovat a můžeme se jich jednou provždy zbavit. Tady to intenzivní období, transformační období, období štíra, bude trvat do 22. listopadu, kdy vlastně přechází slunce ze štíra do znamení střelce. Střelec je ohnivé znamení, je to obrovský optimista, má spoustu pozitivní energie, takže tady bychom měli cítit, jako když se z té hlubiny vynořujeme a uvidíme slunce nad sebou, jako když se vynoříme z jeskyně a osvítí nás slunce. Pokud se nebudeme bát v tom období štíra právě transformovat určité naše obavy, strachy, pokud se nebudeme obávat najít odvahu a sílu v sobě, tak právě to nadcházející období střelce bude pro nás velmi jako příjemné. Ucítíme příliv energie, právě ucítíme určitý optimismus. I z toho důvodu, že vlastně 16. listopadu do střelce přechází Venuše, planeta lásky, vztahu a 17. listopadu je do střelce i Merkur, planeta komunikace. Čili ta energie tady bude najednou taková ohnivá, aktivní, pozitivní. To období střelce je ohledání životní víry, případně životní filozofie. Pokud máme určitou víru, tak ať se děje, co se děje, tak ve svém životě jsme schopni vždy jít dál a věříme, že věci dobře dopadnou. A když jsme takto nastaveni, tak skutečně věci dobře dopadnou, protože máme tak podvědomí a cokoliv, co je před nás postaveno, co potkáme,
každý úkol, který máme před sebou, tak zvládneme značení. Další zajímavost je, že 24. listopadu Jupiter, který byl do té doby retrográdní, se vydává před, je stále ještě ve znamení ryb, čili tady najednou určité věci začnou dávat smysl. Pochopíme to, co jsme, o čem jsme přemýšleli, to, co jsme sami v sobě si srovnávali, nebo v čem jsme tápali, tak teď intuitivně by měly přicházet odpovědi a inspirace. Takzvaně z vyšších zdrojů. 23. listopadu je novoluní ve Střelci, což znamená, že Slunce se potkává s Lunou v konjunkci ve Střelci a je to takový bod toho startu právě nového příliv velké energie. Tady právě ještě kousek dál od Slunce stojí i Merkur v konjunkci s Venuší ve Střelci, takže je tady spousta té pozitivní střelecké energie, kterou můžeme využít právě na určitý plán, určitou vizi, na které budeme chtít pracovat. Můžeme to využít i, abychom se posunuli, případně zlepšili naše partnerské vztahy, abychom vykomunikovali ve vztazích, co potřebujeme, případně do vztahu přinesli novou inspiraci. Takže si myslím, že potom hlubokém, náročnějším říjnu ten listopad by mohl přinést po určitý takový nádech a příliv nové energie. Listopad je 11. měsícem. Jak pohlíží numerologie na 11? Je to mistrovské číslo? Listopad je velmi zajímavý, protože tady máme dvě jedničky, čili dvě individuality, které ale v součtu dávají dvojku, čili dávají pár. Takže tady je ideální období k tomu, abychom právě nějak sami sebe hezky srovnali s těmi druhými. Abychom našli ten střed zase mezi prosazením vlastních zájmů, s tím, abychom to sladili právě i se zájmy a potřebami druhých lidí. Samozřejmě potřebujeme akceptovat sebe sama, ale tady v našem světě prostě nikdo není osamělý ostrov. Jsme na určité rovině všichni propojeni, takže je to právě období uvědomování si toho, jak je pro nás důležité být součástí nějaké skupiny lidí, kteří pracují na podobném tématu nebo se snaží dosáhnout podobného cíle. Jsou to střelecké věci, takže tady nám jde o to, abychom zlepšili svůj život, ale abychom nějakým způsobem zlepšili, zkvalitnili i život druhých. Střelec, znamení Střelce se táhne i do poloviny prosince. Chtěla by si ještě říct něco o prosinci? Máš připraveno něco k prosinci? Dobře, můžeme se kouknout na prosinec. Tady Střelec nám, nebo je aktuální do 21. prosince. 21. prosince vstupuje Slunce do znamení Kozoroha a tady nastává zimní slunovrat. Je to důležitá část roku, velmi energeticky silná, protože je to takové jako zrození, nebo duchovní zrození Slunce. My jsme procházeli od října v podstatě obdobím roku, kdy den ubývá, čili slunečního světla ubývá, noc je delší a tady vlastně už se začíná blízkat zase na lepší časy. A zimní slunovrat ukazuje to, že prostě to slunce nezemřelo, ale je tu a bude od tohoto okamžiku bude nabývat postupně na své síle. Čili je to takové, dalo by se říct, určité duchovní znovuzrození. Je to fáze, kdy vlastně máme ocenit to, co nám život dává a radovat se z toho.
Jinak na začátku prosince, 6. prosince, už Merkur přechází ze střelce, takového toho happy střelce, do kozoroha, takže už jako začátkem prosince nám ta energie trošičku zvážní a znamení kozoroha je velmi hůževnaté, pracovité, takže tady se nám dostává ke slovu i oblast naší profese, profesní kariéry, můžeme tady plánovat určité věci. 10. prosince do kozoroha vstupuje i Venuše, takže v oblasti vztahu nám tady nastává období takové jako určité střízlivosti, ale zdravé střízlivosti. Je to uvědomování si a přijímání zodpovědnosti v oblasti vztahů, ukotvování vztahů. No a protože nám pomalu rok skutečně už končí v tom prosinci, tak je to období bilancování, je to období toho, abychom se ocenili za to, co jsme celý rok zvládli a také opravdu už nastává čas se zodpovědně připravit na ten následující rok, takže si naplánovat opravdu, čemu se budeme chtít věnovat, nejenom v oblasti profese samozřejmě, i v další oblasti. 23. prosince nastává novoluní ve znamení kozoroha a to právě zaměří pozornost hodně tím profesním směrem. Tady si můžeme opravdu ujasnit, čemu se chceme na té profesní úrovni věnovat. A mohou přijít zajímavé nápady. Pro kozorohy tady nastává nový start, nové období. Myslím, že jsem nezmínila ještě úplně, ten je na začátku prosince, 8. prosince nastává úplně k blížencích. V tu dobu máme ještě slunce ve střelci a to je v opozici na lunu v blížencích. Takže tady zase máme téma komunikace s druhými, nové informace, přijímání informací. V ten okamžik bude luna v konjunkci s Marsem, takže zase opět je tady docela hodně energie, která snadno může sklouznout takové prchlivosti, výbušnosti. Takže během tohoto období bychom měli svou energii kontrolovat, případně ji ventilovat něčím pozitivním. No a už se budeme připravovat na ten následující rok, který bude také velmi zajímavý a bohatý na různé události. A jak se numerologie kouká na číslo 12 k prosinci? Prosinec je taky zajímavá část roku i z pohledu numerologie. Máme tady jedničku, máme tady dvojku a ty dávají samozřejmě výslednou trojku. A trojka je číslo komunikace, je to číslo duševní práce, intelektuální práce, takže tady bude důležitá tato oblast. Prosinci, nebo můžeme se věnovat hodně této oblasti. A také číslo 3 je známé tím, že nám jako kdyby do života vrací vše, co nemáme dořešeno, takže teď je skutečně možnost uzavřít vše, co ještě nebylo uzavřeno během toho roku. A zejména se to týká oblasti vztahu, protože trojka je vztahová, přátelská, kamarádská. Takže tady si můžeme uvědomit, jaká kvalita právě je v těch našich vztazích, jestli skutečně máme s těmi blízkými, se kterými chceme mít harmonické vztahy, ty vztahy harmonické, pokud nejsou, co můžeme udělat pro to, aby byly. A alfa omega všeho je komunikace, takže si to pěkně vykomunikovat. Když jsem tě tak Věru poslouchala, na ten celý podzim, tak jsem si uvědomila, nebo jsem si říkala, že opravdu to bude velmi transformační. Od té podzimní rovnosti se otevřou takové jako transformační dveře, přijde generál a řekne si, jo, tak ty tady ještě máš tohleto nedořešení, tak si to dořeš a do nového roku vstoupíš s čistým štítem. Opravdu mě když tak oprav, ale celou dobu jsem z toho měla takovýhle pocit. Je to tak, jakmile nastala podzimní rovnodennost, tak už se otevřelo to téma prostě podívat se dovnitř a pěkně si tam doladit věci, douzavřít věci, ale také je tady velká šance přeměnit mnohé. Ono často třeba
konkrétně to období štíra je tak jako očekáváno s nejistotou, ale není potřeba se toho bát. Tady opravdu my máme i obrovskou jako podporu z duchovního světa, abychom se nebáli právě říznout do toho, co je takzvaně naše slabina. A právě tímto konáním se z těch slabin mohou stát silné stránky naší osobnosti, ale také našeho života. Protože štír je znamení, které je odvážné. Štír má z málo čeho strach, což je velice pozitivní. Protože strach je to, co nás nejvíc limituje, co nás omezuje a co nás brzdí. Takže toto období je z tohoto pohledu velice blahodárné a prospěšné. Zrovna navazuješ na to, co mi běží hlavou, a na to se tě chci jako další otázku zeptat. Máme tady takové aktuální téma, co se týče existenčních strachů, jak jsi i říkala v listopadu s Bíkem, co se týče financí, a i třeba nějakých kataklizmat. Jak se k tomu máme postavit? První krok je prostě nebát se. Jo? Jakmile se člověk nechá ochromit strachem, tak bych řekla, že už prohrál. Jo? Takže je důležité normálně si přiznat, že se bojíme, že máme strach, jestli finančně, že zvládneme, že situace je taková, jaká je. Ale opravdu nebojíme se ničeho, protože vždycky je tady i určitá podpora, jak se říká, z hůry. Nejsme na to sami. A když si budeme důvěřovat, tak nám bude věřit i to božství, které nám pomůže právě ve fázi transformace. Takže nemáme věšet hlavu, nemáme panikařit a máme věřit. Nás čekají krásné roky, však brzo si o příštím roku popovídáme a pak nastávají úžasné roky 2024-2025, které budou pod vládou Venuše a Slunce, Slunce a Venuše. A to si myslím, že bude velice zajímavé. Takže nebojíme se ničeho, ještě mnohé je před námi. Měla bys ještě něco jako doplněk? Nebo chtěla bys si divákům něco vzkázat? Já myslím, že to, co mělo být řečeno, už bylo řečeno. Prostě ničeho se nebá. Juru, my tě moc děkujeme. Děkujeme ti za tvůj čas, za tvoji pečlivou přípravu i za tvá slova. A budeme se těšit zase na další období s tebou. Já děkuju také moc a budu se také těšit. Mějte se všichni krásně.